hodně, že jako se děláme World 500 bitov a pičoviny. 4, 3, 2, 1. Pro interrupty. Kolko paladě bude prostě chargebacknout, kokotky, to je 8 paladě do piče. Byli z bossa 3. Memory game. Valera. Jdeme na beam. Budou interrupty, zprava mílí. Zleva range trochu i mílí. Skrz bossa do range. Level 3 z bossa. Body game. Prava, do jedničku, dvojku. Stopněte tam. A půjdeme na beam. Bacha na tu glaivu. Zleva na mílí. Interrupty. Zleva D1. Zprava tam jak bounce na bossa. Zleva má ranžat. Zleva mílí. Prava taky mílí. Fokusí hard, fokusí hard, fokusí hard, fokusí hard. Nevím, jak to se stalo. Dobrý, good job. Levi z bossa. Memory game. Co udělal ten? Pozor na ten bounce u bossa. Z bossa. Zprava jede do jedničky, dvojky. Intermission jsme u marky. Šestnáct. 14. 12. 10. 8. 6. Blaze. Asi už teďka klidně. Dejte mu nebo jak se face nám. Nalevo od marky jdeme. Drop za 3, 2, 1. Teď. Pick up. Drop za 3, 2, 1. Teď. Pick up. Koule do bossa. Půjdeme teďka na marku. Bude tam AMZ-ko. Drop za 3, 2, 1. Teď. Pick up. Drop za 3, 2, 1. Teď. Pick up. Korby do bossa. Kdo má můj kámen? Maso. Dropuju. Mám lepší.
Jdem doprava od Marky. Drop za 3, 2, 1, teď. Pick up. Drop za 3, 2, 1, teď. Koukněte potom. Orby do bossa. Nový pozice na spread. Hejtor. Dobrý. Boucha za 4, 3, 2, 1. Vpravo memory game. Téčko, křížek, kolečko. Téčko první. Téčko, křížek, kolečko. Gut. Budu se dát vlevo. Velko. Píča, kolečko, téčko. Píča. Po píči bude kolečko, ještě čas. Píča, kolečko. Téčko. Budete si dropovat krystal potom. Už teď. Tak hrajete zase stejnou abilitu jak předtím. A jste koukej na bossa. Téčko. Trouhelník. Jack. Téčko první. Počkej. Můžem. Trouhelník a křížek. Good. Druhá strana bude na memory game. Téčko, křížek, kolečko. Téčko první, potom až asi. Téčko, křížek, kolečko. Budu si dropovat krystal. Gate teď. Postačí jenom zabít. Nezapomeňte vlevo, vpravo, vlevo, Lanura pingní se. Lanura, perfect stack. První speed je Pavel, jde se doleva, doprava, doleva. Tam si koukněte se na extraction button. Siky, hraješ to. Tak, první base. Vlevo, vlevo, vpravo. No. Přesně to je Move teď, go, jdeme. Dva, jedna, stop. Budu blazy, Rváčku. levo, pravo, levo. Tak mu za 2, 1, teď. Ta imunita to musí být. Ano. Tak stop. Tak, první blaze levo, levo, pravo, levo. Mu za 2, 1, teď. Psychy speed. To je 3, 2, 1, zastavujem. První blaze vlevo, vlevo, pravo, vlevo. Let's go! Kurva!